jsem materialista. Ano? Přímo odporný materialista. O důvod víc, proč zkrátit dobu našeho zasnoubení, Agáto. Naléhavě potřebuji tvoji spirituálnost. Profesor Gilroy je známý skeptik. Počkejte, Vilzne. Nejsem skeptik. Jsem pouze člověk exaktní vědy. Domněnky a fantazie nemají v systému mého myšlení místo. Zajímá se jen o to, co může pozorovat mikroskopem, rozříznout skalpelem nebo zvážit na vahách. Když mě požádáte, abych studoval pocity, dojmy, náznaky, žádáte mě, abych dělal něco, co je nechutné a dokonce demoralizující. Odklon od čistého rozumu nám nepůsobí jako zápach či hudební disharmonie. Vždycky chcete vidět něco přesvědčivého, Gilroy. Můj drahý příteli, teď mám skutečný fenomén. Fenomén! Ale Vilzne! Spochybňování důvěryhodnosti není tentokrát na místě. Slečna Penclouseová je v Anglii teprve pár měsíců a nezná tady nikoho, kromě lidí z okruhu kolem univerzity. Ujišťuji vás, že věci, které nám řekla, naprosto dostačují na to, aby se jasnovidectví mohlo postavit na absolutně vědecký základ. No. Nikdo se jí nevyrovná. Žádný amatér ani profesionál. Tedy krasavice to zrovna není, bohužel. Je jí kolem 45, taková šedá myška a k tomu oberly. Ale stojí to za to. Uvidíte. Pojďte, představím vás. Ale počkejte, přece. Slečno Penclouseová. Slečno Penclouseová, dovolíte? Profesor Gilroy. Doufám, že se vám ho povede obrátit na víru. Profesor Gilroy má právo být skeptický, pokud ještě nic přesvědčivého neviděl. Mám pocit, že by mohl být vynikajícím médiem. Za jakým účelem, smím-li se zeptat? No, například ke zhypnotizování. Mám zkušenost, že hypnotizéři si jako svá média vybírají ty, kteří nejsou duševně zcela zdrávi. Všechny jejich výsledky pak zpochybňuje skutečnost, že pracují s abnormálními organismy. A která z těchto dam má podle vás normální organismus? Co vaše snoubenka, slečna Mardenová? Ano, pokud u ní dosáhnete výsledků, slibuji, že se nad tím zamyslím. Smím se vás zeptat, jak daleko sahá vaše skepse? Předpokládám, že připouštíte hypnotický spánek a sílu sugestce. Nepřipouštím nic, slečno Penclouseová. Slečno Mardenová, nevadilo by vám, kdybych vás uspala? To by se mi moc líbilo. Výborně. Posaďte se. Co mám dělat teď? Vůbec nic. Jen seďte a sledujte mou ruku. Tak. Výborně. Výborně. Velmi dobře. Je v tranzu. Jen spím. Taky vzbuďte. Agáto. Agáto. No tak. Prober se. To snad není možné. Co jsem říkal? Bravo. Tolik pokud jde o hypnotický spánek. A co se sugestce týče, slečna Mardenová neomylně udělá všechno, co jí řeknu. A to jak teď, tak potom, co se probudí z tranzu. Chcete důkaz? Jistě. Budete ho mít. Vzbuďte se. Agáto, jsi v pořádku? Samozřejmě, proč by ne? Co se stalo? Prosím, odpusťte mi, pokud použiji určité prostředky k tomu, abych překonala vaši skepsi. Tento dopis otevřete zítra v 10 hodin dopoledne. Je to takový malý soukromý test.
Agáto, pojď dál, promiň, vezmu si něco na sebe. Je teprve 9:30. Austine, přišla jsem ti říct, že ruším naše zasnoubení. Cože? Co se stalo, Agáto? Nic, jen jsem ti přišla říct, že ruším naše zasnoubení. Ale musíš mít přece nějaký důvod. Agáto, prosím tě, řekni mi, co jsem udělal. Je po všem, Austine. Ale proč? Musíme to brát tak, že je prostě konec. Já to nechápu. Já to prostě nechápu. 10. Pane Bože, ten dopis. Můj milý profesore Gilroyi, píši tento dopis, abych zkrátila vaši úzkost a poprosila vás, abyste mi odpustil to momentální neštěstí, které vám moje sugestce určitě způsobila. Zapomeňte na vše, co vám slečna Mardenová řekla, neboť s tím nemá nic společného a určitě si to nebude pamatovat. S pozdravem, Helen Penclouzová. Agáto? Agáto! Agáto. Jdeš mě navštívit nějak brzo, Austine. Ty jsi u mě byla ještě dřív. Co ti myslíš? Ty jsi dneska nebyla venku? Ne, určitě ne. Agáto, nevadilo by ti, kdybys mi popsala, co jsi dneska ráno dělala? Zase ten tvůj profesionální výraz. Vědec. No dobře. Vstala jsem v 8 hodin. V 9:30 jsem snídala. Jsem sem přišla 10 minut po 9:00 a začala si číst. Pak jsem asi usnula. A zdálo se mi o tobě. Zbudila jsem se teprve před chvilkou. A byla jsi na stejném místě jako předtím? A kde bych asi tak měla být? To je ohromné. Ohromné! Agáto, přesvědčili mě. Začnu pracovat na výzkumu schopností slečny Penclouzové. To jsme teprve na okraji tématu. Neměla jsem žádný přímý vliv na slečnu Mardenovou, když k vám ráno přišla. Ani jsem na ní dnes ráno nemyslela. Udělala jsem jen to, že jsem její mysl nastavila jako budík. A když nastala určená hodina, vše se samo spustilo. Kdybych jí sugerovala, aby to udělala nikoli za 12 hodin, ale za půl roku, probíhalo by to stejně. A kdybyste jí sugerovala, aby mne zabila? Nepochybně by to udělala. To je ale strašná síla. Ano, strašná. A čím víc toho o ní víte, tím strašnější se vám zdá. Co jste myslela tím, že tahle věc se sugestí je jen okrajová? Co považujete za zásadní? To bych vám raději neříkala. Pochopte, neptám se vás jen ze zvědavosti. Já doufám, že bych mohl nalézt vědecké objasnění faktu, která mi poskytnete. Upřímně řečeno, profesore Gilroyi, já se nezajímám o vědu a je mi jedno, jestli dokážete tyto síly klasifikovat či nikoli. Ale já doufal, když jste byla tak laskavá, že byste mi mohla jako příteli. Tak to je něco jiného. Pokud z toho uděláte osobní záležitost, nesmírně ráda vám povím vše, co si budete přát. Na cože jste se mě ptal? Aha, ano, ty další schopnosti. Je například možné mít naprostou kontrolu nad médiem za předpokladu, že je médium dobré. Bez předchozí sugestce ho lze přimět, aby udělalo cokoliv. A už jste takovou sílu někdy použila? Několikrát. Takže vaše vůle je takhle silná? No, nezávisí to jen na tom. Mnozí lidé mají silnou vůli, ale nedokážou ji od sebe oddělit. Jde o to, aby měl člověk dar
vyslat ji do jiné osoby a potlačit její vlastní vůli. I mé schopnosti jsou v tomto směru proměnlivé, záleží na mé síle a zdraví. Může to tedy ohrozit vaše zdraví? Možná. Trochu. Byla byste ochotná pracovat se mnou na výzkumu vašich schopností? Jestli chcete vy. Myslíte, že bych byl vhodné médium? Vaše černé vlasy, tmavé oči, zužující se prsty, ostře řezaná španělská tvář. Ano, myslím, že ano. Nabídněte si toast s máslem, Charlesy. Děkuju, nemám chuť. Dobře, tak snad bychom mohli přejít k věci. Promiňte, nechci být nezdvořilý, ale je mi jasné, že jste mě nepřišel navštívit jen tak. Jsme sousedi. To ano, ale kromě pozdravu na chodbě mi málo kdy věnujete víc pozornosti. Pracujeme spolu na univerzitě. Prosím, přejděte k věci. Potřebujete něco? No, já nepotřebuju nic. Je to trochu trapné. Donesl se mi Gilroyi, že prý s vámi provádí experimenty slečna Penclosová. Myslím, že stojím na počátku epochálního výzkumu. Zajímá vás to? No, kdybych byl na vašem místě, nenechával bych to zajít ani opít dál. Cože? Proč, prosím vás? Nemohu zacházet do podrobností. Slečna Penclosová je přítelkyní mého přítele profesora Wilsona. A tak je moje pozice choulostivá. Můžu vám říct jen toto. Sám jsem byl předmětem experimentů té ženy a zanechalo to ve mně nanejvýš nepříjemný dojem. Austine, přeju si, aby z těch pokusů nechal. Opravdu, nevypadáš dobře. Nesmysl. Zhubl si a máš kruhy pod očima. Nechme toho. Jsi popudlivý. Já popudlivý? Ano, jsi hrozně podrážděný. Každá maličkost tě rozhodí. Tohle nejsi ty. Za to to přece nestojí. Agáto, uklidni se. Průběh každého výzkumu je namáhavý. Člověk se nedopracuje žádného výsledku, když není ochotný něco obětovat. Ale bude to senzace. Počkej, až vyjde má studie Vztah mezi myslí a hmotou. To bude průlom. Nepřekvapilo by mě, kdybych se za to stal členem královské společnosti. Dobře. Jak myslíš? Gilroyi, zbláznil jste se, je noc. Stalo se něco? Charlesy, musím s vámi mluvit. Teď? Nepočká to do rána. Nepočká. Co se stalo mezi vámi a slečnou Penclosovou? Nechtěl jste o tom mluvit, ale teď musíte. Proč jste přerušil experimenty? Aha. No posaďte se. Posaďte se, prosím. Charlesy, pro boha, mluvte. Nevíte, co se mi dnes stalo. Když jste se probudil, držel jste jí za ruku. Pane bože. Políbil jste jí. Pane bože. Málem jsem jí požádal o ruku. Vám to přijde k smíchu? Promiňte. Mě vlastně taky. Teď. Ale když jsem byl s ní, je to hnus. Je o tolik starší a k tomu mrzák. Ale něco se ve mně... Já nevím. Nějaké šílené selhání. Nebo... Zvířecí instinkt. Přesně. Kdybych zůstal o minutu déle, podlehl bych tomu. A co jste udělal? Utekl jsem.
Vyřítil jsem se ven jako smyslu zbavený. Výborně. Vy mi rozumíte, Charlesi. Zažil jste to taky. Proto jste přerušil experimenty. Nemůžu o tom mluvit. Za prvé jsem gentleman a za druhé je mi z toho zlé. Ta ženská je stvůra. Nebezpečná stvůra. Já vás varoval. Austine, tak přece jste přišel. Pojďte, posaďte se, drahý příteli. Už jsem měla strach, že jste zapomněl. Ne, jistě, že ne. Jak bych mohl zapomenout? Tohle není naše obvyklá hodina. Spozdil jste se. Tedy ano, poněkud ano, promiňte. Proč? Hrál jsem karty. Karty? Zdá se, že o náš výzkum ztrácíte zájem. Ne, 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 vůbec ne. Vyhrál jste? Ani nevím. Přerušil jsem hru a běžel za vámi. To je milé, moc milé. Udělejte si pohodlí, Austine. Tak. To je konec. Ale ona mě varovala. Řekla mi to jasně. Když získá moc nad nějakým médiem, dokáže mu vnutit svou vůli. Máte rád sladké? A teď získala moc nade mnou. Jsem zcela k dispozici tomuhle odpornému stvoření s berlou. Musím přijít, kdy se jí zamane. Musím dělat, co se jí zamane. Vezměte si přece, drahý Austine. Musím cítit, co si zamane. Nenávidím ji. Tak můžeme začít? Má duši parazita. Ano, je to parazit. Příšerný parazit. Vleze do mé tělesné schránky jako krab poustevník do ulity mořského šneka. Jsem bezmocný. Co můžu dělat? Proboha, Austine, co je to s tebou? Mluvíš sám k sobě? Agáto, kdyby ses náhodou setkala se slečnou Penclouzovou, musíš mi slíbit, že se už nikdy nenecháš hypnotizovat. Proč? Sám si přece říkal, jak je to fascinující. Změnil jsem názor. Takže toho necháš? Ano. To jsem ráda, Austine. Poslední dobou si tak bledý a unavený. A dělal si tak divné věci. Třeba na tom večírku, jak si opustil chudáka profesora Preta Holdina a donutil ho hrát twist ve třech. Ty experimenty jsou velmi špatné pro tvé nervy. A pro nervy slečny Penclouzové taky. Slyšel jsi, že je nemocná? Ne. Paní Velznová nám to včera večer říkala. Popsala to jako nervovou horečku. Nervovou horečku? Ta její síla tedy evidentně není nadpřirozená. Když se příliš namáhá, aby ovládla své médium, ohrožuje to její zdraví. Možná i život. Takže jste to neskončil? Chtěl jsem, ale její vůle je silnější než moje. Musím tam... Udělejte něco, Charlesi! Mám vás zadržet násilím. Jakkoliv. Je to marné, pusťte mě! Ne! Povídám, pusťte mě! Zpamatujte se! Zešílím. Uhněte mi z cesty, nebo vás zabiju. Nevydržel bych to bez vás. Bylo by to pro mě neštěstí trávit jediný večer jinde, než po vašem boku. Ano, drahý Austine, výborně. Pojďte sem. Blíž. Sem, ke mně. Díky bohu, že je vám lépe. Tohle je pro vás.
Co pak to je, Austine? Ale ne. Vaše fotografie. Tak to je od vás moc milé. Vy to přece víte. Co pak, drahý? Jak moc vás miluji. Co je s vámi? Austine, počkejte. Příliš jsem se namáhala. Nedokázala jsem ale žít, aniž bych vás viděla. Neopustíte mne, vidíte, že ne, Austine. Je to jen chvilková slabost, když mi dáte jen 5 minut. Budu to zase já. Podejte mi brandy. Bože můj. Mizí to. Nemáš sílu mě udržet. Tady máš brandy. A tady mou fotografii. Jste odporná. Kdybych měl splnit svou povinnost vůči společnosti, neodešla byste z této místnosti živá. S radostí bych vzal tu vaši berlu a rozmlátil vám s ní obličej. Miluji vás, Austine. Miluji vás. Ano. A přede mnou Charlese Sadlera. A kolik jiných ještě? Charles Sadler. On s vámi mluvil? Tak Charles Sadler. Charles Sadler. Ano. Je mi z vás zlé. Věděla jste, že jsem zasnoubený, a přesto jste použila své ohavné síly, abyste mne přetáhla na svou stranu. Možná to uděláte znovu, ale aspoň si budete pamatovat, že jste mne slyšela říkat, že miluji slečnu Mardenovou a vás nenávidím. Jste mi odporná. Budete mít mizerné uspokojení z toho, když si uděláte milence z muže, kterému se hnusíte. Můžete mi dát do úst jaká slova chcete, ale na tohle už nikdy nezapomenete. Někdo vás proti mě popudil. Sadler? No, moc dobře víte, že můžu během okamžiku způsobit, abyste se mi jako kokr španěl lísal u nohou. Usmíváte se. Ale přijde den, kdy budete ječet a prosit mne o odpuštění. Ano. Budete se přede mnou v té své hrdosti plazit a budete proklínat den, kdy jste si ze mě udělal nepřítele. Dávejte si pozor. Profesore Gilroy. Profesore Gilroy! Profesore Gilroy! Profesore, dovolíte na chvilku? Prosím. Promiňte, ale vaše dnešní přednáška... Co je s ní? Díval jsem se do učebnice. Dost si to odporuje. V čem? Prosím, tohle jsou moje poznámky z dnešní přednášky. A tady v učebnici... Tohle jsem vám neříkal. Spletl jste se. Pane profesore, nezlobte se. Podívejte se, já si zapsal to samé. Opravdu jste to říkal, mají to zapsáno všichni. Pane bože. Pane bože, to ne. Tohle ne. Ale profesore Gilroy, nebo už ne profesore, ale pouze Gilroy, jaké milé setkání. Máte štěstí, že jsme se nepotkali na nějaké osamělé cestě. Máte teď na univerzitě dlouhou zdravotní dovolenou, že? Mluví o tom celé město. Dejte si na mě pozor. Ne, to vy jste si měl dát pozor. Ještě vám to nestačilo? Zacházíte příliš daleko. Tak to musíme přitáhnout čroub o další závit. Už jednou si mi byla vydána na milost a nemilost. Možná budu mít další šanci. Uvidíme. Profesore Gilroy.
Charlesi? Sedlere, otevřete mi. Táhněte k čertu, Gilroy. Co se stalo? Otevřete. Nebudu se s vámi bavit. Urazil jste se, že jsem včera odešel dřív z plesu? Omlouvám se, měl jsem vám to říct. Ale byla tam ta ženská. Musel jsem okamžitě pryč. Proboha, Sedlere, co se vám stalo? Tak vy to nevíte. Gilroy, vy jste blázen. Nebezpečný blázen. Nebýt toho, že nechci dělat na fakultě skandál, byl byste teď už v rukou policie. Proč? Když jsem se včera v noci vrátil, vyřítil jste se na mě, srazil jste mě na zem a zuřivě jste mě zbil a skopal. Podívejte se na svou oteklou ruku, jestli chcete důkaz. Pane bože, to ona. Penklouzová. Bože můj, pohár přetekl. Jak se daří vašemu příteli, panu Charlesi Sedlerovi, po plese? A dost. Už to nestrpím. Poslouchejte mě. Jakože je Bůh na nebesích, přísahám, že jestli nám neskusíte ještě jednou nějakou tu černou magii, bude vás to stát život. Účty mezi námi ještě nejsou vyrovnány. Nemá cenu dál mluvit. Jen jsem vám přišel říct, že příští útok proti mně bude váš poslední. Je mi moc líto, že jsem tě nechala čekat, Austine. Chudáčku, musíš tady být už dobrou půl hodinu. Vikář byl neodbytný. Říkala jsem si, že ten člověk snad nikdy neodejde. Díky bohu, že zůstal. Díky bohu, že zůstal. Co je to s tebou, Austine? Proč jsi rád, že vikář zůstal? A co to máš v ruce za lahvičku? Nic. To nic není. Nic. Ale musím už jít. Mám na práci něco důležitého. Vypadáš strašně, Austine. Co se děje? To bys nepochopila. Austine! Austine, počkej! Kdyby se vikář nezdržel, kdyby Agáta přišla o minutku dřív, ten ďábelský parazit by mě donutil, abych to udělal. Vitriol! Pane bože! Ta zrůda mě donutila, abych si přinesl na Agátu vitriol. Ale tím to končí. Zabiju ji. Zabiju tu odpornou ženskou. Musím to udělat. Otevřete! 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 Chci mluvit se slečnou Penklouzovou. Gilroy. Vilsne, musím okamžitě mluvit se slečnou Penklouzovou. Zaveďte mě k ní. Gilroy, počkejte, počkejte! Slečna Penklouzová před půl hodinou zemřela. Na dvojce jste slyšeli dramatizovanou podobu povídky Artura Cenena Doyla Parazit. Z překladu Stanislava Pavlíčka upravila Olga Šubertová. Účinkovali Pavel Oubram jako profesor Gilroy, Jan Kaštovský jako Charles Sedler, Věra Hlaváčková jako slečna Penklouzová, Tereza Vítů jako Agáta, Jiří Untermiller jako profesor Wilson, Michael Vikus jako první student a Tomáš Havlínek jako druhý student. Zvuk Michal Kolář, hudba Daniel Šubert, dramaturgie Hana Soukupová, režie Olga Šubertová. Vyrobila tvůrčí skupina Regiony v Českých Budějovicích.